Šauky mělky na zdar lidi, vítám vás opět u bonusové hry z hry Phantom Zločin v Benátkách. A minule jsme dokončili hlavní hru, už jsme to všechno vyřešili a taky se nám už podařilo načíst bonusovou hru. Jenomže mi nám nikdo vůbec neřekl, o co tam jde a cože tam vlastně děláme. Takže to bylo celý vlastně takový divný. Já fakt kolikrát nevím, komu mám dát větší přednost. Jestli vám, abyste na to viděli, nebo sobě, abych na to viděla. Protože teďko vidím, že na to vidíte vy, ale teďko zase na to nevidím já. Je, a to jsem si vzpomněla, že jsem říkala, že to mezi tím dohledám. No to už je teďko jedno, to už teďko z toho vylezat nebudu, když už jsem sem vlezla. To já se radši kouknu, kolik tam těch hledeček vlastně ještě máme, protože jako... abych prostě byla nějak připravená psychicky. Jenom dvě? Tak to je dobrý. Ta bonusová hra je jakože fakt krátká, ale říkám, jestli prostě za tu dobu nezjistíme, o co mi vlastně jde. Jde to je jako teda dost blbý, to ty vyváří zase jakože nějak nedomyslej, prostě na tom prdli nějaký hledačka, nějaký chozen, nějaký něco s těma předmětama dělán. Minihry. A vlastně úplně jakože bez příběhu, že to prostě vůbec nemá žádný význam. Tak super, petrolovou lampu mám, teď koupit s ten drahokam. Já bych se totiž dneska jakože chtěla vrhnout ještě na třetí díl toho Anku. Já to už fakt vůbec netuším, jestli to nějak půjde, protože tam fakticky vůbec netuším. Ale aspoň jako je na internetu nápověda, takže to je na tom jakože aspoň to dobrý. A jak tak koukám, ona nám to hra asi fakticky vůbec neřekne, proč tady vlastně jsme a co, že tady máme dělat. Protože tady fakticky žádný příběh není naprosto. Jenom tady máme udělat pár bezvýznamných věcí, nejspíš asi takhle. Tady mi to nic nepíše. No tak rum chceš? Nebo co jako? Jo, proč mi to tam nic nepíše prostě? Mám jenom dvě podělané věci. A vůbec mi tam nepíše nic, co s tím mám dělat. 7-8 to vidím, ale nic mi tady nepíše prostě. Třeba byste to napsali. No jestli to tady nějak hrozně odplákli, protože jako teď je vidět, že mi ani nepíšou. Co s tím mám dělat? Proč tady jsem vůbec? Nějaký příběh, že by něco? To je vlastně tím pádem nejdivnější hledačka historie hledaček, co nějaký vůbec hledačky hrajou. Jak už jsem říkala minule, vždycky bylo jasno, proč tam jsme, nějaký příběh tam vždycky byl vysvětlen. A tady je totální kulovní. No chléb, ale pecen? To byl nějaký kousek bez tak.
Já myslela pecen nebo toast, jako takhle. Oho, jsme ten šperk teda pěkně vybičovali. Ona je na té ruce nějaká ruka. Ho, wow. To vím, že tam chybí drahokam, ale mě to spíš zajímalo, jak se tam ta ruka dostala. Asi jde nejspíš o nějakou potopenou loď, co to nějak jakože chápu. A to fakt dneska budeme mít kurně rychle. Než se otečíme. Aspoň to je na tom pozitivní. Sice vůbec nevíme, o co jde, ale myslím, že je to nějak tak jedno. Ne, já to chci mít rychle. Bůvice začneště tam ta minihra, to taky vůbec se mi nějak nechce líbit. Tak si ještě zajedeme do toho Egypta naposledy, na poslední dobrodružství. Jo, ano, poslední, přesně. Vy jste se koukali na to video, ve kterém jsem to říkala, a teďko se kouká zrovna někdo, kdo to neví a zároveň někdo, kdo se jako předtím koukal, tak vy, co jste se předtím koukali na to video, když jsem říkal, že končím, tak to přepošlete těm dalším, já to dvakrát tady, nebo třikrát, nebo já nevím kolikrát říkat prostě nebudu. A stejně tak jako tak, když prostě natvrdo říkám, že končím, tak si myslím, že není třeba kvůli tomu jako dělat nějaký rozlučkový video nebo co. Protože jako končím, jako, ale to neznamená, že nějaký video prostě nikdy v životě už nevydám. To zase ne. Já nebudu to dělat jakoby nějakou práci, já jsem to taky tak jako ani předtím nebrala. A teďko fakt jenom, když budu mít nápad, tak když se naskytne nějaká příležitost. No zase, příležitost by jakože byla. A já vám spíš jakože o ten nápad. A někdy nápady prostě dojdou. A já mám jakože nápadů dost jako. Třeba nápady, jaký kraviny dělá v cimíkách. Jenomže já jsem z toho teďko normálně udělala takový péčko. A to doslova péčko. Víte, jaký péčko tím myslím samozřejmě. Protože tady nechtěli točit péčko. No a ty si myslíte, tam prostě dělí v jednom kuse. A to už prostě fakt jako... Já musím dávat bacha, aby mě někdo nepřesihnul příčinu právě. No a to už bych si tu play vůbec nemohla dovolit, že je to učím pro děti od Dipa. To už by fakt jako byl vrchol a to už by se to tomu YouTube asi jen tak nelíbilo. Tady nejde o to, že mi na to přišel, ale já bych si připadala trapně jako, že to tam dávám a to má být jako vzor pro ty děti, tohle co? No to asi ne. Takže jak si se stalo to, že jsem ze hry 12+, udělala 18+. Tyhle, ten mi to tady zase ukázalo a já tady tu minci nevidím. Jako halo, to bude zase jako ten případ s tím páčidlem. No a vtip je v tom, že na normální simíky mi přišla chuť, protože jako si spíš mi něco štve, jak to tam prostě každý dělá s každým všude možné na záchodě. Ale aspoň to má nějaký kořen, takže normální simící to už je nuda prostě. Já normálně si říkám, ty co to tady děláš za úchylárny, ty jsi tady normálně se udělal porno, prosím tě. A pak, já to nedělám, někdy sice krapí tak jo, ale většinou se stává, že to dělají sami, aniž bych jako já jim tomu dal jakýkoliv pokyn. Takže asi takhle. A to bych si prostě sama sobě nedovolila to tam dělat, prostě jako já mám svoje hranice.
A říkám, kdyby mi se někdo blítnul, to bych prostě měla fakt hodně co vysvětlovat. Prostě fakt jako pěkně blbý by to byl. A ještě blbý, když se mi to v nějakém tom momentu seklo a ono z toho nešlo vylít. A si říkám, a já úplně taková, ty vole, vypni to, teď se mi někdo vleze, vypni ten počítač. Já úplně takhle panika, ono se mi to seklo, já se nemůžu vylít, teď mě přesinou přečinu, nebo spíš semíky, načapají mě na švestkách. A to nebylo jenom péčko, ale GPčko. Takže nějaký porno jsem z toho udělala šílenost. Šílenost. Říkám, to si nedovedu představit prostě. To stihnout příčinu. Jo, to já bych se zbláznila úplně nejvíce, nehorázně prostě. No, jako bych tam asi nespala, co? Jo, tady mi to zase připadá jak loutkový divadlo Ztracené město. No, teď jsem tady. To je pryč, to vidím taky. No, část potrubí. A co je tohle? Část potrubí. Na konci tohoto otoku je přirezlá část potrubí. Budu to muset něčím uvolnit, ale činím ty chytráku. O? Ale to se stalo jak? Teď jsem to krapet jakože nepochopila, jak se to stalo. No tak když chceš uvolnit, tak to uvolni, kdyby tady jakože byla aspoň nějaká mapa nebo něco. Co kecáš furt? To mě už to zase nebaví, jak mi to nejde vůbec. To mě taky napadlo, jenom já zapomněla, kde už to bylo. Koule. Koule. Kdy mi to tam ale ukazuje? Kdy já neklikám toho zpátky, já klikám sem na příručku, no. No jsem, teď vidím, že jsem tu kouli zase naspala úplně mimo. Tak kam? Kam to mám dát? Vidíte, co mi tady ukazuje a co se mi... Co mám dělat? Tady nic dělat už nemám. Aha, tak takhle. Určitě. A kde teda něco změním? Aha. Ne. A proč mě to sem poslalo? Vždyť já sem nemám co dondat vůbec. No, budeš potřebovat kód, ale já kód nemám, tak proč mě to sem teda posílá zase? A nejsem si vědomá, že bych ten kód měla tady. A taky, že samozřejmě nemám. A asi tady nejspíš řešíme nějakou potopenou loď. Když jsem říkal, že na porno stránky nalezu a teď to spadlo si mýku, chichovej, no. No možná cpá, ale potaj. No to je potaj, když jsem se teďko práskla. A já bych to práskla, byle v noci. A komu? No těm Italům, aby viděli, co je to tady za ksindl. A?
Tohle je taky něco tady. A jej. Tak asi zase dojde opět na tu větu. Vážení přátelé, vypadá to zase opět na chybu hry. No to má zase nějaký kidy. Takže jsem to už normálně chtěl udělat s nějakou těm svým řečem, ale to už je pozdě. Takže ta pána, co pasa... Nějaká cimprlína, bože, to se toho stalo. Tady tím... S holkama se si mluvá na ulici úplně normál a tady... Prosím, tebe máš fóry něco. Jo, a v takových chvílích doufám, že se na to video nikdo nebude koukat, jenomže to je vždycky zákon schválnosti. Jejej! Ono je to fakt nějaký podělaný. Protože hele, všude, že nic nezměním a na jednom místě, kde něco změním, mě to posílá sem, ale já nemám kód, takže to vypadá, že je to chyba hry. Což teda je, protože jako... Ano, chci odejít. Chci ukázat bonusy. Který ovšem? Tak to už je... třetí případ. Bonus ukázat nemůžu, protože ten se mi odemkne po dohrání bonusové hry. A to bonusovou dohraju jenom když udělám tu minihru. A minihru můžu udělat jenom když budu mít kód. A kód nemám, takže jak má nemám kód, tak se to celý veze. Nemám kód, nemůžu udělat minihru, nemůžu dohrát bonusovou hru a tím pádem vám nemůžu ukázat ani ten si krámy okolo. Říkám, to už je po třetí. Záchvět zlý duch. Jednou to šlo, po druhý ne. Tuto nešlo ani jednou a pak taky jednou šlo to pokřené světy město stínu, to taky poprvé šlo ta bonusová hra, po druhý ne. Tak to vypadá, že to ukončíme bohužel předčasně a tím pádem můj konec natáčení se přiblížil o něco víc a rychleji díky tutej další podělané chybě. Takže to by fakticky všechno bylo od hry Phantom zločin v Benátkách, takže nazdar, uvidíme se zase příště. A zapomeňte, co jsem řekla v osmíkách, že jsem se udělal 18+, a všechny ty si keci o tom, že jsem někomu možná znechutila semínky nejspíš mladším hráčům, ale nic. Nechme to zkrátka bejt, nebudeme to rozmazávat, ať to neuděláme ještě horší, než to je. Čím víc o tom člověk začne vylejt a začne jako to, že si zapomeňte na to a ten si věci pokolo, tak to začne bejt horší. Prostě nazdar, uvidíme se zase příště, necháme to bejt. Nazdar, konec, šmitec.